Ahoj, děti. Dnes začneme stranu 23, nadepsanou B7, prvním cvičením. Otevírám první cvičení a vy už víte, co máte udělat na začátku. Přečíst zadání. Spočítej, nakresli a napiš. Počítat. Příklady v barevných rámečcích, kreslit. Čárky barevné na osu podle výsledku a napsat jo, pod osu výsledek. Tak si to vyzkoušíme. První rámeček 9 minus 5 rovná se 4. Já si to tady napíšu. 4, tak tady ale už červená čárka je. Jak přišli na to, že to je zrovna tady? No, tady je začátek, to je 0. A další silná, 1, 2, 3, 4, 5 a já už jsem tady odpočítal i ty čtyři, takže před pětkou, to je další silná čárečka, je přední je čtyřka. I hned. Dobrý. Tak, jedeme dál. 15 minus 1 rovná se 14. Takže já si vemu modrou pastelku a kde pak máme 14. Když to vemu po pěti, po těch silných, 5, 10, 15, tak je to o jednu zpátky. Takže tady by mělo být 14, měla být 14, což je číslo, které je i hned před 15. 14. No a já si myslím, že tohle je dostatečný návod k tomu, abyste to vyřešili samostatně. Tak prosím, přerušte video a dejte se do práce. Máte hotovo a my jedeme dál. 14 minus 2 rovná se 12, tak 12. Tady je 5, tady je 10, 11, 12. Jo, takže zelená tady, no když se mohí tady od 14, že jo. 13, 12. Já jsem šel velice složitě. Tak. 15, mí, jo, ještě žlutý. 4 plus 3, 7. Tak. Asi od pětky 5, 5, 6, 7. Ale žlutě, jo, tady 6, 7 pro jistotu dvakrát měř, jednou řeš. Tak, a teďka hněda, 15 minus 0, 15, tak to bylo pro vás velice jednoduché. Obtáhli jste tady tu čárku, dopsali. No a 13 minus 3 rovná se 10, takže další obtažená silná čárka, takovou šedou a zapsáno. Tak, teď jsem to vyřešil celé. Vezmu si i řešení, které mám trošku větší, takže ho zmenším a dám si to takhle pod, abych to nějak viděl. A já si myslím 14, ano, takhle to kontroluju. Jo, není to sice stejně velké, ale vidím, že je to mám správně. A co vy? Orientujete se na číselné ose? No to je skvělé.